Ahoj! V dnešním úkolu hraje hlavní roli rytmus. Budete na to potřebovat si vyrobit jakýkoliv žebřík. My jsme použili jednorázové lepící pásky, poraďte si, potřebujete 8 políček, do kterých budete skákat, když bude víc, bude fajn. Není důležité dělat ten úkol rychle, nebo není důležité skákat vysoko. Je důležité, abyste se trefovali přesně do rytmu. Buď si puste vaši oblíbenou písničku, nebo cvičte zároveň s námi. Pokud jste někde venku a nemáte možnost u toho poslouchat muziku, stačí, když bude paní učitelka s vámi děti na procházce třeba jen rytmizovat. Tleskat do dlaní, k tomu třeba hop, hop, hop. A vy se snažíte ten rytmus dodržet. To úplně postačí. Tato challenge vznikla díky webové aplikaci Tělocvik online a našemu partneru České spořitelně Sportujeme se spořkou. Posílejte vaše fotky, budeme se těšit. Počkáme si na rytmus. Začneme. Pojď dopředu. Nespěchej. Hop. A vyskočím a jdu zpátky na začátek. Počkáme na hudbu. 3, 2, 1, pojď. Hop. Hop. Kdo chce, přidá pohyby těla. A zase na začátek. Pozor, změna. Půjdeme od sebe k sobě. Hop. Hop. Od sebe k sobě. A zase zpátky na začátek. 3, 2, 1, pojď. Od sebe k sobě. Od sebe k sobě. Výbor. Pozor, změna. Jdeme bokem. Nespěchej. Kdo chce, může se zavolnit. A zase na začátek. Jdeme druhá strana. Hop. Pokračuj. Super. Výborně, pozor. Bude změna. Půjdeme dopředu ke straně, dopředu na druhou stranu. Soustřed se, nespěchej. 3, 2, 1, hop. Dopředu, strana, dopředu, strana, dopředu, na druhou. Hop. Tak, jdeme znova od začátku, pojď. Rovně, strana, rovně, na druhou. Rovně, na druhou, rovně. Teď si to dáme znova, ale rychleji. A ještě jednou dokola. Hop. A jdem. Hop. Nespěchejte. Dobrý tě. Jako předtím roznožím a k sobě. Hop. A opakujem. 4, 3, 2 a pojď. Pojďme znova. Otoč se bokem. A na druhou stranu. 2 a pojď. A jdeme zpátky. A mix. Dopředu, strana,
Dopředu, druhá. A jdeme. A opakujem. 4, 3, 2 a pojď. Strana, před, strana, před. A pro fajnšmekry jeden rychle. Hop, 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 hop. A dáme si to znovu. Pojď. A hop. A naposled, kdo chce, co chce.